Vítám vás na vernisáži výstavy, která zejména pro stálé návštěvníky této galerie bude pravděpodobně trošku netradiční. Vítám mezi námi všechny autory, studenty ateliéru grafiky Akademie výtvarných umění v Praze, v čele s jejich profesorem panem Vladimírem Kokoliou. Do Tišnovské krajiny se na jaře ponořila desítka studentů ateliéru Grafika 2 Pražské akademie výtvarných umění, kteří sem přijeli se svým profesorem Vladimírem Kokoliou, aby se zúčastnili takzvaného krajinářského plenéru a prakticky si osahali krajinářské téma v mnoha podobách. Týden v terénu, plný dešťových přeháněk, studeného větru a zamračené oblohy, vyvrcholil 16. dubna společnou výstavou nazvanou Do krajiny v galerii Jamborova domu. Pojďme se nyní spolu podívat do stavení a sadu Emanuela Raného ve Štěpánovicích, kde některé z vystavených obrazů vznikaly. To, že se Vladimír Kokolia z částí studentské výpravy uchýlil právě sem, nebyla náhoda. Jednak už jenom to, že studenti grafiky mohli nasát atmosféru místa, kde dlouhou dobu Raný, označovaný hlavně jako grafik, žil a tvořil, a také to, že po jeho smrti v roce 2008 zde našel svoje působiště Jiří Vohradský, který také prošel Kokoliovým ateliérem. Jo, proč se maluje ta krajina? Předtím to byl taková poptávka jako i takhle mezi obyčejnýma lidma, že jo, ti forci to výtvarné umění zrovna s tou krajinou ztotožňují. Nakonec Jamborův dům je toho jaksi dokladem, že se to bere vážně, že to je fakt jako to pravý, co by ty umělci měli dělat, a oni bohužel furt dělají nějaký provokace nebo něco, že jo, tak to je to obecný mínění. Já sám jsem zvědavý, co z děcek vyleze, protože myslím, že jsou jako dobří, že jsou hodně jako různí. My v tom ateliéru máme takovou trošku péči o to, aby byl každý pokud možno úplně jiný. Ale taky se malinko bojím toho, že přes tady toto, že najednou se ocitnou v té krajině a všichni mají možná nějaký ty vodovky sebou a tak, a že to jednou bude stejný a že to bude... Trošku z toho mám jako hrůzu. No. Ty krajiny furt skončí u takového všeobecného záběru, v podstatě ten pohlednice je takový jako nebo archetyp, jo, takový nějaký základ všeho toho krajinaření, a mám pocit, že prostě i pro tyhle ty lidi, ty studenty, kteří jsou jako trénovaní v tom, aby furt hledali nějaké jako ještě nevyužité možnosti, a to tak stejně, že se nakonec trefí třeba do ty pohlednice. Že to už jenom to, že se člověk podívá, vždycky si vybere nějaký hezký záběr, to by odpovídalo kolika, nevím tady na tom, jak jsou ty možná 45 objektivů, takový nějaký standardní záběr, a nepodívaj se na detail, nebo zase ty celky, ty jsou taky jako těžký, jo, panoráma, jak vlastně tam namalovat ty periferní části. Renčín to měl v nějakém vtipu, že krajina, to je takový to zelený s tím modrým nahoře, takhle to může dopadnout, jo? Že budeme dělat nějaký něco zeleného s modrým nahoře a budou to krajiny a bude to lehký, no? Tak my si to furt děláme těžké. Všechno nejdřív vyparte, jo? Takže kdekoliv začím bez... Dejte to tam úplně, to se nabendem. Takže vy tyhle nebudete potřebovat, ty? Možná jo. Takže všichni mají tady ty... To už nemají, ne? Jak se nemůžu dopočítat? Hodně jsou zvědavě na to, jestli trefili takovou... Každý ten kraj má barvu nějakou, a tady to má prostě, co si... Mně je povědomá, tak to má možná lehčí. A ona, ta krajina, vždycky má svou, kromě toho, že má nějaký geologický podklad, tak vždycky má, tak má ještě jakýsi světlo, že v údolí je jednak jiný světlo než v rovinách a tak. Ale pak má, je to úplně opak toho, než jak amatérští fotografové jsou zvyklí nechávat tam tu automatiku, a tím vpadem všechno jim dojíždí do střední šedy. Že? Neškodný slovo barevnost, jo, který zní jako, že každý ví, co je barevnost, tak to je nějaký jakoby součet všech těch barev, které jsou možné jenom v tomhletom osvětlení.
a který třeba vyjádříte těma barvama, který vidíte, ale taky dokonce to můžete posunout, nějak transponovat jako je hudebně, ale přitom tomu zachováte ten charakter, jo? Jakože prostě třeba, že řeknu příklad, v nějakým zářivkovým osvětlení neuvidíte určitou modrou nebo růžovou, ale to zářivkové osvětlení vystihnete různýma barvama, ovšem nemůžete tam dát právě tuhle tu modrou nebo růžovou, která tam v podstatě neexistuje, že? Je výhoda, když je takhle pod mrakem, protože ty barvy jdou z toho místa. Když je pohlednicový světlo, tak vlastně oni jsou nasvíceny a jsou jak kdyby... Prostě teď je to rovnou zelená z té trávy, jo? Není to v důsledek toho, že na to padl nějaký kus světla. Takže ta krajina je teď víc sama sebou. To je nejšťastnější tohle období roku, kdy ta krajina je průhledná, že už skrz ty stromy přes všechno je vidět, jako, jo? Že se dá jako... Jinak jsou to furt kulisovitě za sebe vrstveny věci a tady je to takhle prostě jako prodyčný, jo? Že to je, a jak ty pupeny zároveň už naznačujou, jo? Že jak to vybuchne za pár dnů, tak jako ticho před výbuchem. Že ty větve jsou vidět a ty lesy a všechno je to takový jako chlupatý, jo? Ale není to ještě celý takový zarostlý, takovou jako tupou zelenou. Že ty zelený jsou jako rozdílný a to je moc hezký. No, to můžeme dát i vzhůru nohama ještě a tak, ale mně to přijde právě, že je to takový, že ten vnitřek je lepší. Protože ten venek by byl lepší, kdyby byl perfektní. Kdyby to opravdu byl jako blok. To jsou tady zbytyčky solárních panelů sponzora, ale prostě přivezl tady Zdeněk Tauš, který dělá ne ty fotovoltaiku, ale takový ty prostě klasický kolektory a toto je špičková jako lepenka, jo, prostě švýcarská. Původně to bylo, že na to budou dělat větší formáty, kdo potřeboval větší formát. Nicméně toto stejně můžeme ještě rozhodnout pak, jo? Teď jenom jestli, jak budou vůbec, zkuste do toho narovnat věci. Právě v některých případech uděláme výběr nebo to, ale stejně ne, jako rámečku není dost. Vytěžovat, tak to budeme škrabice. Už upomeneme do školního auta a vydáme to až pracovat. No. Tak oni budou špendlíky, možná ne, to nepropíkne. Jednou jsem maloval v krajině s Karlem Rosím a přišel tam nějaký člověk a říkal, že byl za války u dělostřelectva a že oni to všechno museli počítat, jo? A že to byly měli tabulky a že díky těm tabulkám to šlo, ale jak my to dokážeme bez těch tabulek? Ale právě, že jako ono bys, my bychom, nás by to nemělo trápit, my bychom to měli umět, jo? Proto to jako ty lidi tady jsou, že to jsou zrovna ti, co to umějí. Jo? Je tady několik záludností, třeba my proto máme takový jako termín pomnožný předměty, jo? Že třeba jsou teď ty pupence rašící na tom stromě, jich mnoho a jsou menší než je zase štětec, jo? Tak jak to řešit, jo? To je skoro neřešitelné, nebo vůbec jak se ty tenky větvičky zapouští do té oblohy, jo? Kdyby člověk si myslel, že bude věrný tomu tím, že to všechno nakreslí jako každou větvičku, tak ku podivu to vůbec nevystihne. Protože to není zase vizuální pravda, takže já jsem tam maloval tu rušku, to jak dostat ty tenké větvičky do toho vzduchu, jo? Protože oni nakonec do toho vzduchu se i rozpouštějou, jak to mám říct, tou svou funkcí, že tím, že ten strom dýchá, že jo, a zrovna dýchá těma konečkama, takže on má takovou tendenci, jak kdyby mohl, tak by možná končil nějakýma molekulu tlustejma nebo atom tlustejma větvičkama. Ten svět mu to nedovolí, ale on to fakticky pak na konci ty molekuly přece jenom vyměňuje přes ty listy a to. Takže tady je nějaký jako moment, jak vlastně udělat to, že ty věci jsou propojeny. Odlišit je není tak těžký, ale prostě... A to taky to vypadá taková jako, tam jsou nějaký kosočtverce, ale
To je strom a on tam má vevnitř prostě, když se člověk podívá, tak tam má ornamenty nebo nějaký tvary svýho druhu. Není to, jak by člověk myslel, že má namalovat ty větve, jak se takhle větví. To je zase takový ten popisný způsob, ale v podstatě my se podíváme do každého toho průhledu a tam už vidíme nějaký obraz, jo? Takže nakonec mi to vyjde takhle, ta malůvka teda je nenáročná, jo? To neberu nějak vážně, ale je divný, že tam člověku vylezl takový jako krystal uprostřed nějakého stromu a to maluju, co vidím, jo? Maximálně se snažím dělat to, co vidím. Takže jako jakýsi překvapka, tam jsou i pro mě, i když toto říkám, že je taková odpočinková disciplína. Tak tady mám právě třeba, to jsem teda v životě nemaloval, jo, že jako detail zkusím a on ten detail pokračuje až zase k horizontu, jo, že je to takhle vlastně v tom obraze, jde tady od toho absurdního pupenu, tak to jako jde tam, tak... To je bodmalba, to se právě u toho akvarelu furt musí jakoby myslet i opačně, jo? Že třeba se někdy se to podloží úplně opačnýma barvama nebo všechno možné, že už tam musí být od začátku jasný, k čemu se spěje. No? Jo, tak třeba toto bude ten pupen, jo? Tady teprve. Já ho vidím kousek nad obzorem, tak tady to co tam jako je to bílý, nechaný, tak... A musím počkat teď, až to zase naschne. Už se nějak klube obloha, ale taky, že bude zítra. Nebo nevíte, jaká je předpověď? Nejhorší je tohle malovat v parním létě, jo, kdy vám to uschne pod štěcem a vlastně teď ono to má takovou předvídatelnost, vyšší předvídatelnost. Ne, tak to nemůžu. Ne, to nejde. To já nemůžu dát kód a nemůžu dát klíče, když to ručím za jambora. No tak prostě tady budu tak dlouho, až oni potřebují. Dobře, já jenom jsem, já jsem si myslela, že to třeba máš nějak domluveno. Nemáš, dobře. Ahoj. Tak je propadlo. No, on to nemá s něma domluveno a tak až tady, já nevím, no, snad tady nebylo do půlky. No. Já tady vidím, že ta hodina už je pryč. Já jsem tolerantní, jo, ale že mě to měli říct na rovinu. Když říká, že se tady má být do 8, tak vím, že tady má být do 8, ale je za hodinu. Taková vzdušnost, měkost, to bych jako, tyhle tři, to furt mám ten nezpřelížit, jo, ale prostě, kdo má méně věci, tak bude na jednom nebo dvou, bude v rámek. Jo. A to už by se dalo i odhadnout vlastně. I když to je zrovna taky taková jako zase jemnější věc. Tady je možná zase víc takového toho, ty membrány, jo, které... Ale... A ono je to a i tím použitím toho jiného materiálu, no, toho esiciu, když to tady to není. To... My to děláme takovým organickým způsobem, jako bych to nazval, že to... Jo, že vždycky to prostě dojde k nějaký další věci a to fakt není moc akční, jako pro... No, tady slyším pořád hlasy, že ještě vždycky domalujou něco, ale to už pak zareagujem podle toho, co to bude, tak doplním jenom. No a to, já možná dneska odjedu doma, zkusím je tam jako domalovat doma a vidím, no. No, dopadlo to blbě, popisně a udělám ten, on teda se asi možná ještě rozpukne do zítra, ale prostě udělám ho na celý formát a ten zbytek tam pak domaluju nějak. Nevím, tak mám rád tady ty lety, že tam to je takový světlo, ono tady je to vypadá tmavší, ale prostě ale jsem to jako zkazil, jo, takže pokud potřebujeme ukázku jako blbého nebo prostě zkaženého díla, tak... Jsem si myslel, furt si myslím, že ještě namaluju jako normálně svůj obraz, tak jak maluju, že to dělám z paměti, co mě se vpálí takhle do hlavy, jo? Tak to pak nějak, a to není většinou ani moc poznat, co to je za motiv, ale světlo je tam třeba stejný. Já jsem byl tam u toho
jako v předkláštěři u kláštěra u toho potoka a tam jsem koukal na vodu a tu jsem si právě vpálil do hlavy, takže jakmile už mám toto, tak už prostě to je to hlavní a na tom pak už jenom se tak nějak radostně trápím, nebo jak to nazvat masochisticky, protože se to trošku spírá, ale hlavně už vím co. Takže to najednou třeba můžu namalovat za hodinu, jo? No spíš to budu asi malovat celý den, ale ne třeba měsíc. Ne do boka, tak Matouš má nějaký skenda, nějaký polutechniku? A už je podruhý na zemi. Třikrát tři hodina, kenda. Tak, máme to Starbucks. To ty jeli, ty skoukal na Starbucks, budu o tom mluvit. Hodím tady do průjezdu. Ty mě nespadnou gatě, to je mi říkám. Do toho budu ještě tak hodinu zírat, pak to nějak prostě namaluju. A to se nedá zrovna, jako to jsem zatím, to by jako ta kamera uškla, jo, kdyby to filmovala, takže to ještě nikdy žádná kamera, ani takový to, jak když vždycky ten malíř tam jakože maluje, jo, anebo ještě horší, když skutečně maluje, takže to je kolikrát vidět, jak zkazí ten obraz, který prostě vypadal nadějně, ale pod tou kamerou, tak kolikrát to ještě přisvítěj, nebo za starých dob to přisvítili, tak se cítil už úplně. Prostě, že jo, tam člověk promítne, já nevím, svoje osobní trable, jo. A přitom třeba dělá něco, co považuje za nejvznešenější, naopak odosobněný, jo, co nejvíce jako od nějakých těch. A pak tam promítne všechno možný, že jo, tady jak je to světlo, tak to se tam jako provalí, pak všechny svoje jako stereotypy a pak zase nějaký, je to docela jako vrstevnatý a ani ten malíř nemusí vědět, kolik těch vrstev tam, za pár je zodpovědných a za ostatní ani ne. Já mám ještě takový zlozvyk to vždycky dokončovat asi tak 3 minuty před vernisáží, protože no vždycky to tak nějak dopadne, dost často to maluju třeba i v galeriích přímo, aby to tam jako patřilo na to místo. To jsme mohli dát tu hranu výše, to i za sedem. Počkej, já to pouštím. To už to na boku nemá baru. To by se dostal i na boku. Důležité je udělat dopravní zácpu. Všechno ostatní už teda. Pojďte na rád, tak na to přijde. Nebo kamkoliv, jenom aby... Tady když to občel od tady o to. No, ale vylez teda radši. Ano, to já. Budou všechny hřbety. Ten co, ten čeká na výstavu taky? No, já ještě asi zajedu dneska doma a zkusím ho doma domalovat, ale podle toho, ale myslím, že tam nebude místo na tom doklad. Kdybys to chtěl odvést, tak to může Tomáš kdykoliv odvést. To jsi měl výhru, že? Možná to tak zní, ale... Odvést, tak. Ne, ještě teď tady už bude signál, tak budu volat Evě, ona toto. Ale tam povede asi. Podle všeho. Teď mám ještě 7 minut na ten... Text. No. Ten text tvrdý sáží. Jo. Já jsem si tady dělal nějaký poznámky, které, jak jste viděli, daleka ještě nemám dokončený.
když si, já myslím, že třeba přijde tolik lidí, že si akorát jako sednou, tak možná, že bych to měl zkrátit, protože původně jsem chtěl, a možná vy si taky sedněte nebo nějak, protože bude to dlouhý, jo? Tohle je singularita, to je prostě něco strašně nepochopitelného. My z principu nevíme, co je za horizontem, že jo? A když ten horizont je ještě vzdálený, že na konci ty krajiny, tak je to něco jiného, než když horizonty jsou i takhle na dosah, že jo? Když jsou na dosah, tak to je, jsou pro malíře zátiší. Zatímco krajináři ti nějak dokážou žít s tím, že i když v té krajině je ten nedosažitelný horizont, přesto oni to nevzdávají a pokoušejí se to namalovat. A to člověk musí dělat měsíc, nemusí čekat, až to zaschne. To vím, že tam měly být podobně, jak je třeba tamhle ta modrá na ty hrušce, tak tam měli, nebo možná ještě víc, jak jsou tady takový ty žlutý, nebo jako jenom akcenty jakoby těch pupenů nebo něčeho, tak ono to tady mělo být taky takový nějaký odlesk a to bych se musel úplně jako naladit a to jsem dneska ráno, já jsem do toho radši vůbec nevrtal. Mně to je kolikrát jedno, jak to vlastně vypadá, tam to hlavně musí jako být něco, jo, jakože, jak kdyby člověk, prostě ten vzhled je až druhotný, takže já tam musím cosi dostat a takže máte pravdu, že ten vzhled by se mohl změnit, ale nesmí, co se nemůže, já zase maluji přesně jakousi situaci, kterou si pamatuju v té hlavě, takže tu jako musím, tak musím být nějak věrný, jako jo, ale prostě ono to chvilku trvá, než se dostanu z toho modu normálního, toho malovacího do diváckého, jo? Že abych uviděl, jestli prostě je fakt docela pravděpodobný, že se propadnu studem, až tady přijdu do instalace. Jdete do baráku, vyžádejte si perník. Ještě se krmíme takovým perníkem jako na přežití, to je takový pemikan, jakože se tam dají všechny možné ty látky, které jako, že se na tom dá přežít a přitom je to dostatečně nechutný, takže se toho nedá sněc moc. Takže tam ještě je, jo? Myslím si, že má tam zběl ten ochutný. No už jsem, tady jsem taky stromy. A trochu zima. A říkám, že změním trošku motiv. A? No, teď já se budu dohrát na čaj a potom změním motiv. Vidím, že prcháte. Jo, no. Na tomhle tom tady žijete, jo? No, tak. Ne, to je právě to, co dostaneme jako navíc. No, to až budeme hodní, jako, jo, tak to, nebo kdo vyhraje ten šarmo, ne, blbost, už mlčí. Prostě za dobrou kresbu člověk dostane najíst. Občas.